to bude v tom druhém paragrafu, Tomáš ukáže, jo, že skutečně to, co říká Gödel v moderní době, jo, ty Gödelovy axiomy, to on to ukazuje na matematice. Je matematika, jakožto, proč si vybírá matematiku, protože jednak je sám matematika, jednak pro moderní epistemologii, je matematika, je nejistější věda. A on ukazuje, že matematika v sobě obsahuje principy, které nejsou matematicky dokazatelné v tom matematickém systému. Čili, pokud pro moderní myšlení matematika byla věda skutečně s velkým V a všechny ostatní vědy už byly v té hierarchii pod matematikou, tak on prostě ukázal, že matematika není absolutně spolehlivá a jistá, protože v svém epistemickém organismu obsahuje prvky, které není schopna dokázat svou metodou matematickou. No, čili jestliže třeba matematika operuje principem sporu a dokazuje sporem, tak není schopna ukázat matematicky, že princip sporu je spolehlivý. Prostě předpokládá, že je. Například, jo. Jestliže matematika operuje s relacemi, že matematika je o relacích, o vztazích, tak matematika nemůže udělat teorii relace. Ona operuje s relacemi, ale teorii relace může udělat disciplína teoretická, která má k tomu veškeré metodické kompetence. Čili to je metafyzika. Jo, součástí metafyziky je teorie relace. Jakož to jedné z aristotelských kategorií. Jo. Čili Gödel ukazuje, ano, Gödel ukazuje, že to, co říká Platón a to, co říká Aristoteles, je pravda. Platón zastává teorii, že každá partikulární věda je hypotetická. To znamená, spočívá na předpokladech, které jsou nedokázané. Spočívá na předpokladech, které jsou tou vědou nedokazatelné dokonce. Jo? Čili v posledku říká Platón a Aristoteles, partikulární vědy spočívají na víře. Přesně to, co pochopila postmoderna. Kráděle byla absolutizují, protože neznáme metafyziku. Typický postmoderní postoj, který se opírá o pravdivý vhled. Každá partikulární věda je hypotetická pouze, spočívá na víře. Protože neexistují absolutní principy pro postmodernu, celé lidské myšlení spočívá na víře. Dobře. Jo, čili to je ten první paragraf. Dobře. A teďka za druhé, jo, secundo, ex comparatione intellectus ad sensum. Jo, čili za druhé, ex comparatione intellectus ad sensum. Čili chci přiblížit, co je tato věda, ze srovnání intelektu, čili řekněme myšlenkové činnosti u člověka a smyslové činnosti u člověka. Jo, to, co bude námětem právě té první kapitoly, kterou se budeme zabývat ještě příště. Dobře, co on tam píše? Nam cum sensus sit cognitio particularium, neboť protože smysl, a myslím si tím smyslové poznání, je poznání čeho jednotlivě. Jednotlivě. Intellectus per hoc ad ipso differe videtur, a zdá se, že intelekt se liší od smyslu, čili intelektuální myšlenkové poznání, zdá se, že se liší od smyslové poznání tím, quod universalia comprehendit, že chápe univerzálně. Že chápe univerzálně. Čili zrakem vidím konkrétního člověka, myšlenkově chápu, že je to člověk. Jo. Čili smysl kontaktuje věci v jejich individuální výlučnosti, to, co se nazývá particularia. A rozumem, myslím, neexistuje pojem, který by nebyl obecný. Neexistuje pojem, který by nebyl obecný. Je to tak. I pojem jednotlivina je obecný. Takže vypovídatelně o všech jednotlivinách, čili obecný. Jo. Čili on říká, perspektivy kognitivní, které zaujímá smysl a které zaujímá myšlení, jsou rozdílné. Čili smysl zaměřuje věci v jejich individuální výlučnosti a partikularitě a myšlenkově chápeme univerzálně. Chápeme ty jednotliviny univerzálně. No, dobře. Unde et illa scientia maxime est intellectualis, proto také ona, věda, je maximálně intelektuální, k
ve circa principia maxime universalia versatur, čili která se týká principů maximálně univerzálních. Co to znamená? Principů maximálně univerzálních. A teďka je velice důležitá pasáž. Jo? Quae quidem sunt ens, co jsou ty maximálně, ty maximálně univerzální principy? To jsou pojmy soucna, ens, et a, to je consequuntur ens, a ty, řekněme, skutečnosti, které vyplývají z toho pojmu soucna, ut unum et multa, jedno a mnohé, potentia et actus, možnost a uskutečnění. Čili tady Tomáš říká, jo, čili ens, unum, multa, actus, potentia. Který jmenuje určité pojmy, které říkají, to jsou transcendentální podmínky po chápání čehokoliv. Takhle to se vlastně. Jsou to transcendentální podmínky chápání čehokoliv. V momentě, kdy nebudeme disponovat na úrovni myšlení těmito pojmy, tak nepochopíme nic. Protože každý speciálnější pojem implikuje nutně tyto pojmy. Implikuje. Čili nejsme schopni zkonstruovat myšlenkovou pozici, nejsme schopni si vytvořit pojem, který by neimplikoval tyto pojmy. Jakožto své předpoklady. Jo. Souhlasíte? Čili možná v momentě, kdy vymyslíte něco, co neimplikuje jeden z těchto pojmů, pojem, který neimplikuje jeden z těchto pojmů, tak je falzifikován tento postoj. Ale on nejde vytvořit. Uvidíme, že dokonce i pojemní coty implikuje tyto pojmy. No. Dobře. Bez rozporu. A teďka to kračuje dále, jo? To si když tak tam zatrhněte, protože tohle je velice důležité. Huius modi autem non debent omnino indeterminata remanere, čili tyto pojmy nesmí zůstat, tady to přeložme volně, teoreticky neprosvětlená, teoreticky nepojednaná. Cum sine his completa cognitio de his quae sunt propria aliqui generi vel speciei haberi non potest. Protože bez těchto pojmů, jo, sine his, bez těchto pojmů, kompletní poznání o tom, co spadá, řekněme, do oblasti jednotlivých rodů a druhů, čili do jednotlivých speciálních druhů poznání, to tady označme, nemůžeme mít kompletní poznání. Jo. Čili Aristoteles říká samozřejmě, že existuje spousta teoretických disciplín, které jsou speciální a specializované. Jo? Čili medicína je specializovaná disciplína, fyzika je specializovaná disciplína, chemie je specializovaná disciplína. Ale obsahují tyto pojmy, které nepřivádí ke zřejmosti. Čili v momentě, kdy chceme mít skutečně kompletní poznání i těch, řekněme, předmětných zón, které jsou zkoumány těmito speciálními a partikulárními vědami, tak ho budeme mít v případě, kdy nám budeme mít jasno teoreticky o dosahu, o obsahu a rozsahu těchto pojmů. Čili jinými slovy, tady se ohlašuje obrovský ideál, který je těžko naplnitelný. I partikulární vědec, pokud chce mít kompletní poznání, by měl být zároveň filozof. Jo, by měl být zároveň filozof. Dobře. A teďka pokračuje dále. Nec iterum in una aliqua particularis scientia tractari debent. A řekněme o těchto pojmech, které jsou implikovány každým vědeckým pojmem, nemůže být pojednáváno na úrovni každé partikulární vědy. Quia cum his unum quoque genus ensium ad sui cognitionem indigia, protože tyto pojmy jsou potřebné k poznání čehokoliv, jo, tady to volně přeložme, tyto pojmy jsou potřebné k poznání čehokoliv, pari ratione in qualibet particularis scientia tractarentur. Proto by každá věda musela, co? Kriticky pojednávat o těchto pojmech. Jo, protože každá věda obsahuje tyto pojmy, čili každá věda by je měla přivést ke zřejmosti. Jo. Underestat quod in una communis scientia hlus modi tractentura. Proto z toho plyne, že tyto pojmy musí být pojednávány jednou společnou vědou. Scientia communis, což je metafyzika. Vecu maxime intellectualis sit est aliarum rectrix. Která, protože je maximálně intelektuální, tak je regulativní ve vztahu k ostatním disciplínám. Čili tady třeba Tomáš nezmiňuje, že stejně žádná partikulární věda by metodicky nebyla schopná kriticky reflektovat objektivitu
a obsahy a rozsahy těchto pojmů. Nešlo by to. Jo? Nešlo by to. Ale je to zase jasné, jo? Čili poselství, řekněme, toho druhého paragrafu, je jasné, jo? Čili říká Tomáš, že existují transcendentální podmínky rozumění, jakéhokoliv rozumění, které je přítomné, nebo které jsou přítomné na úrovni jakéhokoliv myšlenkového pohybu. Jo? Transcendentální podmínky v tomto případě, jo, znamená, že jsou přítomny nutně na jakékoliv úrovni poznání. Ta transcendentalita se, jo, překračuje všechny bariéry metodické, které jsou dány jednotlivými vědami. Čili žádný vědec se neobejde bez těchto pojmů. Každý vědec hovoří ens o realitě, o nějaké realitě. Jo? Ens je realita, skutečně. Jo? Žádná věda se neobejde bez pojmu jednoty. Žádná věda se neobejde bez pojmu jednoty. Žádná věda se neobejde bez pojmu mnohosti. To znamená, ona to konkretizuje, že jo? Hovoří o nějakém systému něčeho. Systém je co? Jednota plus mnohost. Jo? Například. A tak dále. Jo? A plus potencia, čili změna například. Jo? Dobře. Tertio ex ipsa cognitione intellectus. Jo, to nevím, jestli bychom měli číst, ale možná, abychom to zkompletovali, jo? Čili tertio ex ipsa cognitione intellectus, jo? Já to nemusím říkat, jo? Ex ipsa cognitione intellectus. Čili snaží se přiblížit to, co je metafyzika, z analýzy samotného intelektuálního úkonu, bychom řekli, jo? Samotného intelektuálního úkonu. Nam cum una quae queres ex hoc ipso vim intellectivam habeat, quod est a materia immunis, oportet illa esse maxime intelligibilia, quae sunt maxime a materia separata. Jo? Čili on říká, protože jakákoliv skutečnost má schopnost intelektivně myslet, toho, že je imunní od materie, oportet, je nutné, illa esse maxime intelligibilia, je nutné, že maximálně intelligibilní jsou ty skutečnosti, které jsou maxime a materia separata, které jsou maximálně separované od materie. Jo. Čili tady zase, jo, to je naprosto nezřejmé tvrzení. Naprosto nezřejmé tvrzení, ale spočívá to na principu, který Tomáš někdy vyjadřuje takto, jo. Radix cognitionis est immaterialitas. Jo? Uvidíme v té první kapitole, potom na to narazíme, tam se to bude dokazovat. Radix cognitionis est immaterialitas. Což znamená, že řekněme ultima radix, jo? Poslední, řekněme kořen, že jo, doslova, nebo poslední důvod toho, že je možné poznání, je imaterialita. Je imaterialita. Čili uvidíme, oni udělají určitou fenomenologii poznání, třeba smyslového poznání, a ukazují, že čím více je smysl kompromitován s materialitou, tím méně je objektivní. Ukazují to na chuti, čichu a na hmatu. Jo? Čili tohle to se dá dokazovat, a Aristoteles by s tím naprosto souhlasil, a je to v souladu s Aristotelovou epistemologií. Čili esence jakéhokoliv poznání pro Aristotela je i materiální, i smyslového poznání. Esence jakéhokoliv poznání je i materiální. I materiální neboli intencionální. Jo. Čili tam ta intencio je reálně rozdílná od fyzické přítomnosti toho předmětu, jo, dobře. Čili to budeme dokazovat na úrovni první kapitoly, které se dostaneme příště, jo, ale tady Tomáš už jaksi anticipuje a říká, kde je poznání, tam je nějaká imaterialita. Čili se bude muset potom precizovat, co je to imaterialita, jo. Intelligibile enim est et intellectum oportet proporcionata esse. Čili myšlená skutečnost a myšlení mezi těmito, jo, póly musí být určitá proporce. On to vidí, mezi myšlenou skutečností a myšlení musí být určitá proporce. Et unius generis musí spadat do jednoho řádu, on říká, musí spadat do jednoho řádu. Cum intellectus et intelligibile in actu sint unum.
Protože myšlení a myšlené v aktu jsou jedno a to samé. On říká, že myšlení, čili když já myslím teďka na tuto skutečnost, tak můj úkon myšlení a tato skutečnost tvoří absolutní identitu. Absolutní identitu. Pokud ne, tak se myšlení tak nejsem schopen myslet tuto realitu, ale míjím se myšlenkově s touto realitou. Aristotelova teze, že poznáváme skutečnost tak, jak je, znamená, že úkon myšlení a realita, kterou myslím, jsou jedno a to samé, je tam identita a zároveň diference. Čili zase téma, které bude rozpracováno v první kapitole. Co to znamená myslet realitu taková, jaká je? Co to znamená myslet realitu taková, jaká je? Předběžně, zatím předběžně, jo, otvíráme témata, která se budou muset řešit. Znamená to, že mezi myšlením a skutečností je diference. A ptám se, čistá diference. Pokud ano, tak nemyslím tu realitu, kterou údajně myslím. Je tam čistá identita? Taky ne, pak by myšlení a skutečnost byla skutečně totální identita a nebyl by prostor pro rozlišování myšlení a skutečnosti, nebyl by prostor pro mě. Čili Aristoteles říká, musíme udělat kompromis. Myšlení skutečnosti v její objektivitě znamená zidentifikovat se s předmětem a přitom zidentifikovat se a musí tam být zachována určitá diference. Čili identita a diference zároveň. Jo? Intencionalita lidského poznání, tak jak ji teoretizuje Aristoteles, dává prostor jak pro identitu a diferenci na úrovni poznání. Jo? Čili budeme dělat na úrovni první kapitoly, oni to tam otevřou. Ale předběžně je to srozumitelné. Co to znamená myslet skutečnost taková, jaká je? Znamená to jakousi identifikaci myšlení se skutečností, je to tak? Nebo ne? Souhlasíte s tím? Hypoteticky, pokud myslím skutečnost tak, jak je, tak jsem se na úrovni myšlení zidentifikoval s tou skutečností. Proč si identifikoval? Protože když řeknu, že mezi touto skutečností, kterou myslím, a mým myšlenkovým úkonem je čistá diference, čili neidentita, no tak nemyslím tu realitu. Jo? No jo, ale můj pojem této knihy není tato kniha, nebo je, čili je tam i diference. Chápete? Čili abych poznal skutečnost taková, jaká je, tak moje myšlení se nějak na úrovni pojmu, musí identifikovat s touto skutečností. No jo, ale ten pojem není tato kniha, čili je tam diference. Identita a diference zároveň. A teďka jak půjde dohromady? Jo? Čili to se musí vysvětlit, jo, samozřejmě. Čili předběžně je to jasné, o co tam asi jde. Souhlasíte s tím, že tam musí být jakási identita? Čili že myšlení se musí identifikovat s realitou, protože pokud ne, je tam čistá diference, čili neobjektivita, a to je neprůchodné. Ale taky chápeme, že pojem knihy, kterou poznávám tuto knihu, není identický s touto knihou. Kdyby byl identický, tak mám v hlavě tuto knihu, ne? Čili je tam i diference. A jak to dá dohromady? Jo? Dobře. Takže on to tady naráží na to, jo, on tady naráží na to, Tomáš Akvinský, on zná tuto teorii Aristotelovu dobře a sám ji teda vyznává, jo. On tady apeluje na aspekt identity mezi myšlením a myšlením. Ea vero sunt maxime a materia separata, ty skutečnosti jsou maximálně separované od materie, quae non tantum a signata materia abstrahunt, které ne pouze abstrahují od individuální materie, sicut forme naturales in universali accepte, čili to znamená, jo, oni zastávají tezi, že jakákoliv věda je abstraktní. Jakákoliv věda je abstraktní. Souhlasíte s tím, co to znamená abstraktní? Že žádná věda není schopna pojednávat o předmětech, které zkoumá v jejich výlučné individualitě. To nejde. Jo, to nejde. Čili fyzik nedělá teorii tohoto atomu, jo, ale dělá teorii obecně atomu, který platí pro všechny atomy. Čili v tom je ta abstrakce té disciplíny, jo? Čili dělat jenom teorii tohoto partikulárního atomu, Aristoteles ukazuje, že to ani nejde. Že to je dimenze skutečnosti, která je pro nás naprosto nepřístupná. Nejsme schopni, jo, pochopit, co je individualita. Nejsme, jo. Dobře, čili on říká, to už je určitá separace od materiality. Proč? Protože zastávají tezi, že principem individuality je materialita. Samozřejmě sporné tvrzení, jo.
které budeme muset potom nějak obhájit, nebo spíše neobhájit, jo. Ale ta abstrakce, oni říkají, věda je možná a je možné lidsky myslet skutečnost jedině v abstrakci. Jedině v abstrakci. A to znamená co? Že nejsme schopni myslet skutečnost, nakolik je jednotlivá, výlučná. Proč? Protože vždycky tu skutečnost myslíme obecnými pojmy. A obecnými pojmy znamená, že platí pro více skutečností, nejen pro tuto jednu. Kdybych byl schopen myslet skutečnost v této individuální výlučnosti, tak si musím vytvořit pojem, který platí pouze pro tuto židli. A který neplatí pro tamtu židli, protože ta je diferentní. Tam bych musel mít speciální pojem pro tuto židli, já to nemám, jo? Dobře, čili oni říkají, že každá věda se pohybuje na úrovni abstrakce, oni to nazývají i materiality, protože tu materialitu považují za příčinu, že toto je striktně individuální. Materialita situuje ten předmět sem do tohoto prostoru, do tohoto času a ten nemůže být sdílen nějakým jiným předmětem. Jo? Proto oni to vidí v té materialitě. Protože ta materialita zaujímá situaci ontologickou, která není okupovatelná nějakým jiným předmětem. Jo? Dobře. Jo, čili samozřejmě na této úrovni imateriality se pohybuje jakákoliv věda, oni říkají. Jo? Et non solum secundum rationem sicut mathematica, sed etiam secundum esse. On říká, druhý stupeň abstrakce a druhý stupeň imateriality podle Aristotela Tomáše je matematika. Jo, matematika. Matematika je abstraktnější disciplína než třeba chemie, oni řeknou. A souhlasíte s tím? Je matematika abstraktnější disciplína než jakákoliv jiná přírodní věda? Je abstraktnější? Je. A proč je abstraktnější? Proč? Ano, dalo by se říct, protože je obecnější, platí v různých vědách. A oni řeknou ještě, ta abstrakce znamená větší separaci od konkrétní materiality předmětu. Je to tak? Je to větší separace od konkrétní materiality předmětu. Je to tak? Protože jednotlivá čísla, jednotlivé matematické relace. Vidíte, že do definice matematických relací nevstupuje konkrétní partikularita předmětu. Čili oni řeknou, že to jsou abstraktnější entity, jo? Čili univerzálnější. A přesto, že je to tak univerzální disciplína, tak to ještě není metafyzika. Protože metafyzika je ještě univerzálnější. Jo? A čili to nám tady prozradí, jo? Sed etiam secundum esse, čili metafyzika musí zkoumat entity, které jsou separovány od materiality nejen myšlenkově, jako v přírodních vědách a v matematice, ale i secundum esse, ale i ontologicky. Ale i ontologicky. Čili jinými slovy, tady Tomáš Akvinský naráží na tuto tezi. Pokud by neexistovala reálně i materiální entity, tak by metafyzika nebyla možná. Stačily by přírodní vědy a matematika a měli bychom kompletní poznání skutečnosti. Ale protože existují skutečnosti, které jsou imateriální a které nejsou poznatelné přírodními vědami a matematikou, tak se otevírá prostor pro metafyziku. Například lidské myšlení je v každém případě imateriální proces. Souhlasíte? Souhlasíte, že lidské... To musí se dokazovat samozřejmě, ale předběžně souhlasíte, že lidské myšlení je imateriální proces? Který je doprovázený materiálním procesem, ale ve své esenci je i materiální proces. To znamená, že ve skutečnosti jako celku je něco, co není poznatelné přírodní vědou a matematikou. Čili Tomáš by řekl, existují skutečnosti, která jsou separáta a materia secundum esse, která jsou bytostně separované od materie, čili ve své vnitřní povaze. Čili potřebujeme disciplínu, zkoumat skutečnost jako celek znamená zkoumat. Tyhle ty hmotné věci, které spadají do zorného úhlu našich smyslů, plus i materiální skutečnosti, protože ty také tvoří součást skutečnosti. No ale k tomu už potřebujete metodu, která vám dovoluje poznat tyto hmotné skutečnosti plus ta i materiály. Čili speciální metody výzkumu. Čili tohle je ten důvod, on to Aristoteles řekne potom v metafyzice. Jestliže neexistují nehmotné skutečnosti, pak fyzika a matematika jsou metafyzikou, to znamená teorii skutečnosti jako celku. Byla by to pravda.
Jo, čili Aristoteles podmiňuje konstituci metafyzického poznání pozitivním důkazem nehmotnosti nějaké skutečnosti. A to dokazuje ve svém díle Peri Psyché. Poruši, já jsem vám to přinesl, tady ten komentář, který si přečteme příště, kde Aristoteles dokazuje, že lidské myšlení je nutně nehmotné, protože kdyby bylo hmotné, poznání je nemožné, myšlenkové. To je perfektní pasáž, na kterou se zapomíná velice často. Je to perfektní vyvrácení, mimo jiné, materiality lidského poznání a jakéhokoliv a priorismu. Perfektní, jo. Dobře, čili protože si Aristoteles v těch předchůdných disciplínách pozitivně dokázal, že existují nehmotné entity, a to má na mysli lidské myšlenkové procesy, tak říká, je nutná disciplína, která zkoumá skutečnost jako celek. Ale přírodní vědy to neošetří, tohle ten úkol, a matematika taky ne. Čili musí to být univerzálnější disciplína. Co znamená univerzálnější? Že do svého kognitivního záběru zabere nejen tyto hmotné skutečnosti, protože metafyzika bude zkoumat i to, co je tahle ta kniha z určité perspektivy. Metafyzika není zkoumání entit, které jsou za fyzikou, metafyzika. Je to zkoumání absolutně všeho. To znamená absolutně všeho, i tohoto, ovšem z určité perspektivy. A musí do té perspektivy zapadnout i to, co není bezprostředně empirický konstatovatel. No, a co on by řekl třeba, že je imateriální. Jo, čili to je další jaksi důvod, proč tady musí být nějaká disciplína, která se metodicky a předmětně liší od toho, co jsou přírodní vědy, například od toho, co je matematika. Dobře, tak a dál stejně jsem nechtěl dál pokračovat, jo, v tom úvodu, protože čili tady Tomáš jenom naznačuje, absolutně nic nedokazuje. Jo? Absolutně nic nedokazuje. Čili prozatím to jsou tvrzení nezávazná, neodůvodněná a postupně se to bude muset dokazovat. Jo? Ne. Takhle to není myšleno. Není metafyzika. Metafyzika je teorie skutečnosti jako celku, čili i materiální skutečnosti. Ale protože celek skutečnosti není pouze soubor materiálních entit, protože kdyby byl, tak by nám stačily přírodní vědy a matematika, říká Aristoteles. Ale protože celek skutečnosti je širší než soubor materiálních entit, jsou tam i nemateriální entity, viz lidské myšlení, potřebujeme nějakou vědu, která bude zkoumat skutečnost jako celek, ale speciální metodou. Protože nemohu nemateriální entity zkoumat matematicky, psychologicky, anebo třeba fyzikálně. To nejde, to by byla neadekvátní metoda. Mezi obecností ve vědeckém smyslu slova a mezi transcendentalitou. Jo. Čili transcendentalita znamená, že metafyzika bude se snažit odhalit zákony, které platí transcendentálně. Pro každou rovinu skutečnosti. Není metafyzika. Není metafyzika. Že dějinné zákony, jasně, ty dějinné zákony nejsou zákonitosti myšlení, že? Když odmítneme historismus jako vnitřní rozpor. Je pravda, že se tradují některé koncepty metafyziky, přesně tak, jak jsi říkal, jo? Které říkají, no metafyzika zkoumá to, co je metafyzika, to, co je za hranicí, kterou zkoumá fyzika. Není to pravda. Jo? Metafyzika je teoretický pohled na ty nejbanálnější skutečnosti našeho života, ale z určité perspektivy. No, čili já jsem teda řekne, dívám se na tuhle tušku jako metafyzik, na tušku nakolik je, no ale co to znamená nakolik je? Nakolik je vstažena k celku skutečnosti. Nakolik je znamená, nakolik je vstažena k celku skutečnosti. A co to znamená? Teorie esence, teorie existence, teorie identity, teorie diference, teorie relace, už to jede. No, čili metafyzicky myslet tuhle skutečnost znamená zařadit ji do kontextu celé skutečnosti. Celé, jo? Čili myslet jí nakolik je to možné pro naše omezené poznání, myslet jí ve vztahu k tomu, co je. K
ke všemu tomu, co je. Jo? Jak to teda udělá, že to je? To je metafyzika pro Aristotela. No, čili ne nějaká teorie duchovních nebo spirituálních soused. Dobře, takže příště bychom začali tou analýzou té jedničky, která, když se k té jedničce, k té první kapitole přistoupí trošku obezřetněji, tak taky docela zajímavá. No, ta interpretace může být docela zajímavá. Protože když si to přečtete, můžete si to číst před spaním, ty první dvě kapitoly jsou strašně jednoduché, že jo? Si řeknete, co zda jí povídá, jo? To je nějaká pohádka pro děti, že jo? Ale jsou tam přítomny za, řekněme, za zásadní teoretické momenty, na které narazíme v celém Aristotelově díle. Čili přesně ty první dvě kapitoly zapadají do kontextu celé Aristotelovy metafyziky. Dobře. No, jestli je teda ještě k tomu nějaký dotaz, nebo někdo nějaká nejasnost. No, tak. Dobře, tak příště, když to. Dobře. No, ještě bylo, když to jako vyšetření si měl ještě Jasně, takhle, ty pozitivní důkazy, které aspoň u Aristotela narážíme, je to v té třetí knize o duši, imaterialita intelektu lidského a osmá kniha jeho fyziky, důkaz Boha, filozofický důkaz Boha přes princip non contradicce. Ale pak je tady čistě noetický důkaz, čili Aristotel říká, je nemyslitelné, že by existovalo něco, co je nemyslitelné. Kontradikce vnitř. Jo? Je to tak. Je nemyslitelné, že by existovalo něco, co je nemyslitelné. Čili jinými slovy, lidské myšlení má transcendentální rozpětí. Kontaktujeme absolutně všechno, co je. Teďka jde o to stanovit zákonitosti, které platí analogicky, uvidíme analogicky, pro všechno to, co je. Čili když stanovíme teorii identity, teorii diference, teorie relace, tak v analogických aplikacích platí pro bakterii, pro absolutno, pro všechno. Jo? To bude potom metafyzika. Termín vkládají potom pochvědá to náš komunitnice rozumí bytí jako bytí bez ohledu na... Čili tím se myslí to, co je společné absolutně všemi. To, co je společné. Čili to, tam by mohly být klidně i ty zákonitosti, jo? Které jsou společné absolutně všemi. Které platí transcendentálně. Takhle, to je taky pravda, jo? To je taky pravda, že jo? Kdyby teda svět byl komponován čistě z materiálních entit, tak jde o to, jestli by třeba ta fyzika měla metodicky na to reflektovat, že jo, co je identita, ale ona by to byla fyzická identita, by se dalo říct, jo, čili fyzická identita těch předmětů. Nebyla by to identita, teorie identity, která platí transcendentálně, jo, čili je to otázka, nebo relace by byly čistě relace mezi materiálními předměty, jo, a možná, že by šly nadefinovat v rámci teda věd empirických, které zkoumají, protože by to byly čistě, byly by to relace mezi empirickými entitami. Čili by byly definovatelné prostřednictvím materiálu, který je vzatý z empirického světa. Ale pokud existují skutečnosti, které jsou nemateriální, tak musíme mít teorii relace, která platí jak pro imateriální entity, tak pro materiální entity, čili tam musí být definiční posun. Jakýsi, jo? Čili to, co říkáte, je určitě problém, že jo? Jasně, takhle. Noeticky první krok je vnitřní rozpornost empirismu, který chce redukovat, že jo? Který chce redukovat tu předmětnou sféru lidského poznání na materiální entity. Tam je ten vnitřní rozpor a tím se zase otvírá možnost pro ty materiální entity. No. Čili v momentě,
První krok je pochopit vnitřní rozpor empirismu. A empirismu, jeho intence je co? Tvrdit, že existují pouze materiální entity. A všechno to, co není empiricky verifikovatelné, je nepravdivé a rozporné. Proč? Protože tomu nic neodpovídá. Ten rozpor je jasný, že jo, empirismu. To jsme tady opakovali, že si to říkáme furt. Nelze empiricky verifikovat empirické dogma o empirické verifikovatelnosti myšlení, že? Klasický rozpor, no tak. Dobře.